Čau lidi, tak já vás víc jak po roční pauze zdravím znovu u videa na YouTube. Za ten rok se toho u mě v osobním životě spoustu stalo, změnilo, upgradeovalo, takže jsem neměl úplně čas natáčet, ale říkal jsem si, že už je chvíle vrátit se zpátky, protože mi dennodenně píšete na Instagramu, na YouTube, že furt koukáte na videa, že už byste chtěli další, tak jsem si říkal, že čekání bylo dost a je na čase zase něco natočit. Ještě není venku úplně teplo, teďko je asi nějaký 4-5 stupňů a hlavně furt fouká, takže to není úplně ideální, ale jezdit už se dá, hlavně je, že je sucho. Já jsem teďko zpátky na místě činu, kde jsem vlastně skákal gap, což je jedno z nejsledovanějších videí té předešlé série. A dám si tady lehký warm-up, potom mám v plánu někam přijet, setkat se s klukama tady s pražskou crew. Takže doufám, že z toho vznikne nějaký fajn jezdící video a že vás to bude bavit. Jde se jezdit. Jako první spot na rozježdění jsem si vybral tady ty tři skutky, takže nějaký manuálky a grindovací komba. Trik v tom, že i když ho trénujete x let, tak každý den je to prostě trošku jiný, jo? Že někdy ho prostě projedu úplně na klid, hrozně daleko, kdykoliv chci, a někdy mám den, kdy fakt mi přijde, že ho absolutně neumím. A je to takový zvláštní trik, takže jdu to trénovat, abych to odjel. Tady už jako vlastně vím, proč mi to nejde, protože ten manipet je docela dlouhej a ta bedínka je krátká, což znamená, že já potřebuju jako velkou rychlost na to, abych dělal to nouzko až do konce. Ale v té rychlosti je těžký jakoby udělat tak krátký 50 a naskočit do toho nouzko manuálu, prostě abych měl ten dobrý bod stabilní, abych to tam potom vydržel dál. Aby to fungovalo. Takže jdeme na další spot. Další je warm-up spot. Dvě bedny, rail, nějaký basic základní triky, abych se trošku dostal do tempa a mohl jsem potom odpoledne dělat větší triky. Že abeceda slušná, akorát jsem vynechal pár triků, který jsem je takhle po ránu dělat nechtěj. Jak on to viděl na takovou sketchy věc, kterou jsem tady dělal. Tam mi padlo, jak se to jmenuje, každopádně tady vlastně to moc se nevidí ve skateparku, že máte vlastně takhle tu schodovou hranu s tím copingem, dá se říct, která je vedle bedny. Takže vlastně já bych chtěl udělat, že si nechám tu desku spadnout, udělám takový volí a nasadím to do front 50 tamhle na tu bednu. Takový sketchy, protože to člověk musí dobře vychytat, ten jakoby bod, kdy mu to padne ta deska a odrazí se z toho dál. Ale když to tam vyjde dobře, tak je to super pocit a určitě škoda nevyužít toho, že tady ten spot je. Tady to úplně neočekávám na první pokus. Já už jsem starší škola, takže já si tam vždycky potřebuji aspoň jednou nasadit ten trik jako tam ostatně, abych si v hlavě z toho neudělal guláš a nemyslel vlastně jakoby na ten druhý trik předtím, než vůbec začnu ten první. Takže front 50 padlo, tak jdem zkoušet to, co jsem chtěl dělat. Tak,
Fuj. Ale. Já jsem tu nohu zundal úplně zbytečně. No, ale takže teď. Uzamykám si mozek, nepřemýšlím, jdu to nasadit. Ale co by bylo, ale fakt jsem z toho chtěl dát ještě něco ven, tak to zkusím vzít na Instagram, takže teďkon sem vložím záběr na výšku a zkusím z toho poslat ještě něco ven. Yes, tak to by bylo a přesuneme se tady dál. Vidím to tady ještě tak na dva spoty a přesunu se pomalu nikam za klukama, nejspíš na Smíchov do nového skateparku. Takže teďkon moje oblíbená překážka tady na Vysoplaze a to je tady ten krátký april. Mám ho rád, protože je takový až skoro kikr, takže když do ní nalítnete ve speedu, jak vás to pošle ven. Jako nedávno jsem vlastně dělal Feebzer Oppo 3 Heal, z toho jsem měl fakt radost. Stejná chyba. Ta koloběžka mi lítá moc přede mě. Musím ji vlastně zvládnout udržet víc u těla, aby jsem ten tel prostě skřipnul fender kůži. OK, takže last spot tady na Vysoplaze. Dám si tady svůj oblíbený přeskok z railu na bednu. Akorát je tady taková louže, teda zrovna na tom nejdebilnějším místě. Takže uvidím, co tam z toho padne, ale i kdyby to měl být jenom basic přeskok, tak si ho dám a potom se přesunu dál. A to měl být front 50, takže znovu. To bylo. Ach jo. Jo, smyt. Taky super, ale zase nebylo to, co jsem chtěl. No. Sketch. A je to tam. A je na čase se posunout dál. Tak já už jsem za klukama přijel tady na Smíchov do nového parku, kde je vlastně pár takovýchhle v uvozovkách mobilních překážek, který se vlastně dají jako různě přesouvat. Je to jiný než všechny ostatní skateparky, ale mě to asi docela baví. Nejvíc mě tady baví tady ta bedínka, která je vlastně replika jednoho spotu v Americe, jako nevím kde přesně, ale je vlastně úplně stejná. A jsou tady prostě bedny, raily a takže. Tady zkusíme něco vymyslet. Kdybych chtěl dát takový kombíčko whip many, front 50, do backwards mání a třeba whip z toho. Super kombo spot. Protože tak mrholí, tak dám změnu tady na bedínky a potom se k tomu už tak vrátím. Čo,
ideální na nacviky over 50, tak zkusíme whip over 50 a over front 50 a vidíme, co myslíme dál. No tak seš nám někom překazil déšť, nedá se tomu úplně šredit, takže já se asi přesunu na Vltavskou nebo na Štvanici a dotočíme ještě pár záběrů, ale myslím si, že dneska na první vlog zpátky toho je až. Jo, takže pro dnešní video tady to bude všechno. Já doufám, že jste nadšený z mýho návratu stejně jako jsem já a určitě mám v plánu vydávat i pravidelně. A tady to první video je spíš takový zkušební narychlo. Takže nezapomeňte odebírat, lajkovat, sledovat mě na Instagramu a brzo se vidíme u dalšího videa. Peace.